Tak, vážení uživatelé, návštěvníci stránek, vítejte u takového drobného seznámení s novinkama na stránkách. Už na první pohled vidíte, že se nám stránky trochu změnily. Hned na titulní stránce uvidíte naši mapu vodních mlýnů. Zmizelo nám tlačítko Home, takže kdykoliv se budete chtít vrátit na hlavní stránku, stačí zmáčknout logo. Změnilo se nám i vzezření novinek, takže dneska stačí kliknout na slůvko novinky, po případě více, nebo na konkrétní novinku. Všechno vypadá o trošku jinak a lépe. Například u novinek máme datum vložení, což je dobrý pro naše předky, tak se teda naše potomky. Vrátíme se takhle hezky na hlavní stránku. V rámci posledních změn, kterých tam není mnoho, protože jsme to museli nějak opravovat, tak do historie změn se dneska dostane každý, nejenom administrátor a editoři, takže se můžete koukat i zpětně, co nového na stránkách. Ano, tuto modernizaci webu a vylepšení spolu zaplatil Středočeský kraj. A nyní se podíváme na novinky, na konkrétní nějaké kartě. Hodíme si sem mapu vodních mlýnů, kterou ještě nazýváme interaktivní, protože to slovo je prý zavádějící. Zobrazíme si filtr, který vypadá opět trošku jinak než doposud. Takhle vypadá pokročilé vyhledávání. Opravdu dneska lze vyhledávat ledascos. Dáme si nějaký jednoduchý mlýn, na kterém vám ukážu ty změny. Tak třeba školu v mlýn. Na první pohled vidíte, že na každé fotce nám přibylo logo, protože fotografie ze stránek byly poměrně často zneužívaný. Plus pod takhle na té hlavní stránce vidíte i první tři fotografie. Mapové vrstvy se prozatím nezměnily, nepřibyl pozemkový katastr snad příště, ale je tam taková novinka, že pokud vždycky uprostřed mapy se zobrazí barevně zvýrazněn mlýn, na kterém právě jste, ale vidíte i mlýny v okolí, to tam předtím nebylo. V rámci historie, ono to bude lepší, když vám to ukážu v administraci, takže já se přihlásím. Dám upravit. Na hlavní stránce máme novinku v podobě kolonky bývalé číslo popisné, takže až budeme vědět, kolikátku měl školu v mlýn, tak se můžeme dopsat číslo popisné. Dneska je to číslo evidenční. Přibyla nám jedna mapová značka, je to prameny doložené mlýniště. Takže pokud víte o nějakém mlýně, který zanikl za 30leté války a víte plus minus 1 km, kde asi tak ležel z pramenu, tak ho můžete přidat. Doposud jsme přidávali především mlýny s přesnou GPS-kou. Tady se nám nezměnilo nic moc zásadního. A historii. Vrátili jsme se k tomu, že je možnost uvést pouze obecnou historii do této kolonky a následně po jednotlivých časových obdobích, které znáte už z minulosti, tak vždycky to časové období vyberete, napíšete, že již ve středověku, pokud víte, že v rámci textu bude první zmínka o existenci vodního díla, tak to
zaškrtnete. Pokud víte, že už tehdy tam byl mlynář, tak tam dáte vznik mlynářské živnosti. Případně pokud víte, že ten mlýn byl vrchnostenský, zaškrtnete, že byl vrchnostenský nebo poddanský, napíšete text. Takhle je to ke každé té záložce s tím, že v novověku již nebyly mlýny vrchnostenské a poddanské, ale obchodní námezničí smíšené. K tomu nám jednou Šárka napíše podrobnější výklad. Zde zaznamenáme třeba nějakou významnou osobnost nebo cokoliv jiného. Pod těmi, tady samozřejmě v 50. letech zánik mlynářské živnosti a podobně. Já teda jsem ještě furt ve zkušební verzi, takže nic, co tady udělám, se neuloží. Následně tam máme nadále příjmení mlynářů působících na mlýně, takže snadno můžete přidat další příjmení, případně mezi sebou prohazovat podle toho, jak tam byly za sebou. A pod historií nadále zůstaly kolonky držitele mlýna v chronologickém sledu, přepis pramenů, přepis z literatury vyprávění, přepis z pramenů a pověst. Do výčtu map přibyla mapa pozemkového katastru, protože ta je někdy taky vodítkem k tomu, zda mlýn existoval či neexistoval. A máme tady takovou novinku. Pokud se ke mlýnu dochovala například papírová pečeť, nebo máte vyfocen podpis mlynáře, či jste našli visačku na pytel, tak je tady takhle můžete zaškrtnout. A poté, co to celé uložíme, tak se v rámci upravit ikonografii, tak se nám tady objeví nová kolonka. Současná předměty spojené s osobou mlynáře, kde můžeme nahrát fotografii, například visačky na pytel, označíme a jednou budou vyfiltrovatelné. Nyní tak neučiníme, podíváme se na další záložky, co se nám tam změnilo. V rámci záložky architektura je to opět o trošku složitější, ale o něco přesnější, o něco vědečtější. Takže nemovitost máme nadále dochovanou bez větších přestaveb, částečně adaptovanou a tak dále. Ale pokud něco z toho zatrhneme, tak je dobré napsat tam datum, nejnovější datum, kdy ta nemovitost ještě stále byla částečně adaptovaná a ne třeba zřícená, takže dneska to je třetí měsíc roku 2017. Musíte tam dát tento formát, jinak vás to nepustí dál. No a pokud byla třeba mlýnice zbořena, takže se nám dochovala třeba jenom obytná část toho mlýna. Typologie podle urbanistického prostředí se nezměnila. Opět upozorňu, jde nám o typologii podle urbanistického prostředí. Takže ačkoliv mlýn byl třeba vrchnostenský, ale stál na samotě, tak ho označte jako venkovský. Vrchnostenské mlýny jsou pouze ty, které leží v areálu nějakého velkostatku, poblíž zámku, poblíž kláštera a podobně. Více vys v nápovědě. Pak jsme trošku změnili název, to je to samé. V této kolonce nám jde o charakter architektury mlýna podle síly vodního toku, takže jinak vypadá mlýn na nestálé vodě, jinak vypadá mlýn na velkých tocích a nově přibyla ještě záložka elektrický či parní mlýn. Dominantní konstrukce se nezměnila, podlažnost také ne, zde můžete se vypsat něco o dispozici a v historických prvcích exteriér, interiér je pár změn. Nově mohu tuto záložku editovat, takže například dveře a vrata se nám oddělila, takže a podobné drobnosti, žádné velké změny. A dendrochronologie nám zůstává tak, jak byla. V rámci technologie se toho také něco změnilo.
opomeneme to, co se nezměnilo, avšak doplňkové a další provozy se změnily tak, že je budeme sledovat podrobněji. Například víme, že u Škulova mlýna byla pila, ale po ní nezbylo vůbec nic, takže ji dáme jako zaniklou. Víme, že tam v baroku byla stoupa, ale nic po ní nezůstalo, takže zanikla. No a pokud bychom tam ještě dneska našli třeba pilu Šindelku, tak zaškrtneme Šindelku a dáme dochovaný. Následně si můžete, až budou karty opraveny, následně si můžete vyfiltrovat zaniklé pily, dochované pily a podobně. Cesta vody ke mlýnu, to je to samé. No a změnilo se nám podobně jako u doplňkových provozů, tak se nám to změnilo u vodních a pomocných motorů. Když si dáme přidat, tak víme, že u tohoto mlýna byly v minulosti 3 kola na vrchní vodu, tak dáme kolo na vrchní vodu, ale dneska je zaniklý. Výrobce samozřejmě neznáme, zde můžeme vypsat ze seznamu z roku 1930, kolik tam bylo HP, jaký to byl typ vodních kol a podobně, nějaké zajímavosti k ním a dáme uložit. Opět, až to bude naplněné, budeme si moct vyfiltrovat všechny mlýny, kde bylo kolo na vrchní vodu a už není a podobně třeba s turbínami. Pokud by na Škulově mlýně dneska byla turbína, tak vybereme její typ, pravděpodobně Franciska by tam byla, ačkoliv není, byla by dochovaná, vyrobil by firma Union, to je blízko, dáme Union a opět nějaký popis uložíme. No a podobně je to i s pomocnými motory, víme, že zde byl plynosací motor, tak dáme plynosací, zaniklý, výrobce neznáme a víme, že po něm zbyl setrvačník nadále ve mlýně a podobně. Uložit a v historických technologických prvcích máme jenom pár změn, ale nebudeme se tady jimi zabývat. V podstatě na to přijdete sami, například transmisáře, my se dneska podrobněji sledujeme, něco vypadlo. Co je tam pro mě nejzajímavější, je, že sledujeme mlynářské nářadí. Takže pokud najdete ve mlýně pemrlici, oškrt, nějaké šablony, váleček, pachole, limpu a podobně, můžete je zde zaškrtnout, krokvici a poté, co to dáme uložit, tak bude možnost v rámci ikonografie upravit ikonografii, bude možnost tady v technologických prvcích, bude možnost toto nářadí označit jakože mlynářské náčiní. Tak, sami vidíte, že se změnila i možnosti upravit ikonografii. Nově zde máme hromadný upload, takže vy můžete vybrat například 10-15 fotek najednou, dáte start upload, uvaříte si kafe, fotky se vám nahrají, následně budou vyskládány tady v té části a vy je tímto způsobem můžete přestěhovat kam potřebujete a následně tam upravíte popis a podobně. Fotografii se nějak nechce. Mělo by to fungovat. Nefunguje. Nějaká chybka. Na to se ještě podívám. Tak, to je pro začátek všechno. Pokračování ve videu číslo 2.